Praha se stane výhradním vlastníkem pražských služeb. Za zbylé akciové podíly ve společnosti zaplatí zhruba 300 milionů korun. Dostat společnost do svých rukou považuje za zásadní počin. Už v tom prvním kroku, kdy jsme teda vlastně navýšili ten podíl na nějakých 96 a něco procent, tak jsme avizovali, že to už nám vlastně umožňuje potom realizovat další krok, takzvaný squeeze out, tedy řekněme jaksi přechod akcí od minoritních akcionářů, v tomto případě na hlavní město Prahu. Poté, co bychom tento squeeze out realizovali, tak budeme mít v pražských službách 100%. Hlavnímu městu přinese 100% podíl ve firmě řadu výhod, zejména v možnosti zadávání zakázek interně, to znamená bez vypsání výběrového řízení. Ten význam je veliký a de facto tím jenom dotahujeme celou tu transakci, kterou jsme dělali zhruba jeden rok. Záměr odkoupení společnosti vítá opozice, co se jí ale naopak nezamlouvá, je náhlé navýšení ceny akcí. Samotný nárůst akcí až o 50%, to znamená, hlavní město Praha kupovalo vlastně ty samostatné akcie o nějakých 700 milionů korun víc, než by tomu bylo před 3 roky, a to bylo dost zvláštní a je to dost pochybné. Už ta první část, kterou jsme odkupovali, tak byla v částce někde kolem 1,5 miliardy, bylo to zhruba nějakých 19%. Ten squeeze out, kde se jedná o zhruba 2% a něco, tak tam máme nějaký strop asi 300 milionů, ale protože musíme teď dělat aktuální posudek, který nesmí být starší než 3 měsíce, tak uvažujeme, že ta částka bude pod 300 milionů korun. Pražské služby na základě zakázky od magistrátu z roku 2015 zajišťují svoz a zpracování odpadu pro zhruba 2/3 metropole. Čistý zisk pražských služeb předloni činil více než 106 milionů korun. Využít majoritního vlastnictví chce Praha i v případě pražských vodovodů a kanalizací, které plánuje odkoupit od francouzské společnosti Veolia. Jana Schillerová, Televize Praha.